Měl lidi, vítejte na mém YouTube kanálu. Všichni pořád říkají, jak je ten Brusel daleko a jak vůbec neví, co se v tom Evropském parlamentu děje. No, a od toho jsem tady já, abych vám právě ukázala, jak to tady doopravdy vypadá. Abyste si nemysleli, že si jen tak založím kanál a on bude už pak navždy mrtvý, tak vám teď nasvítím trošku harmonogram toho, co tady budete muset dělat. V úterý bych ráda točila takzvané behind the scenes, tedy za scénami. Abyste věděli, že tohle je úplně normální budova, my jsme úplně normální lidi a prostě jak si tady žijeme. Ve středu si myslím, že by byly super vysvětlovací a edukativní videa. Ráda bych vám totiž vysvětlila, na čem tady doopravdy pracujeme a že se neflákáme. Co se týče čtvrtka, někteří z vás už z mého Facebooku znají takzvané otázky Markéty Gregorové, OMG, livestream, kde odpovídám na vaše otázky. Takže to by se dělo i tady. No a zároveň bych chtěla rozjet nový pořad Mňau or Never, respektive Mňau nebo nikdy. Já mám totiž takové pěkné tričko s kočičkou, kde je právě to Mňau or Never. A v tomhle tričku bych ráda dělala rozhovory s různými lidmi, kteří pochází z různých zemí a já bych se jich ráda zeptala na to, co u nich funguje, jak to u nich funguje a pak to předala zpátky nám, našim pirátům do České republiky, aby to mohli třeba implementovat. Protože proč vymýšlet kolo, když už se někde točí? A abych to zakončila jako správný youtubeři, tak dejte like, dejte zvoneček, sledovat a klikněte na můj Facebook, Instagram, Twitter, TikTok nemám, na to už jsem moc stará, omlouvám se, ale sledujte mě kdekoliv, dělám to pro vás a budu to dělat moc ráda. Mňau. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!